Značka Rehau je synonymem kvality v oblasti výroby a dodávek instalačních systémů pro rozvody pitné vody, podlahového vytápění, domovní či venkovní kanalizace. Její výrobky jsou velmi dobře známy i desítkám tisíc spokojených uživatelů na území České republiky. Svou expozici se Rehau pravidelně účastní největšího světového veletrhu topenářské a sanitární techniky, frankfurtského ISH. Jinak tomu nebylo ani v letošním roce. Novinky v sortimentu firmy nám zde představil pan Petr Klíma. První záležitost je takzvaný rozdělovač EasyFlow. Jedná se o nerezový rozdělovač, který spojuje okruhy potrubí routerem S, které se používá na plošné vytápění a chlazení. Tento rozdělovač může mít 2 až 15 přívodů nebo vývodů, chcete-li, pro potrubí v dimenzích 10 až 25 mm. Tento rozdělovač se vyznačuje touto novinkou, a to je, že po prvním nainstalování a zprovoznění tohoto rozdělovače probíhá zaregulování neboli vyregulování toho okruhu plně automaticky. Druhou naší stálicí ve výrobním programu Rehau je odlučněné kanalizační potrubí Raupiano Plus. Jedná se o plně ucelený systém domovní kanalizace, který vyrábíme v průměrech 40 až 200 mm. Jsme schopni zajistit a v podstatě i dokázat to, že umíme zajistit hlukový útlum na hodnotu přibližně 17 decibelů. To se děje dvěma způsoby, nebo na základě dvou veličin. Je to potrubí samotné, které je poměrně těžké a proto je schopné zajistit tento hlukový útlum. Bod 2 je takzvaná dvojitá fixační objímka. Toto jsou dva zásadní faktory, které nám umožní zvukový útlum a dosáhnout toho, že potrubí je odlučněné. Samozřejmostí je i ucelený systém protipožární ochrany našeho potrubí. Třetí stálicí našeho programu je potrubí Rautitan. Jedná se o potrubí, které nám slouží k rozvodům pitné vody v obydlích, v bytových domech. Toto potrubí je vyrobené z materiálu PXA, což je chemicky zesíťovaný polyetylen. Tento materiál vyniká dvěmi zásadními vlastnostmi. První vlastnost je, že to je velice vysoká teplotní odolnost, minus 40 až plus 95 stupňů Celsia, a je to jeho houževnatost. Ten materiál je extrémně pevný, extrémně houževnatý. Rautitan vyrábíme ve dvou typových řadách. Buď je to Rautitan Flex, který je bez hliníkové vložky, nebo Rautitan Stabil, který je s hliníkovou vložkou. V žádném případě ta hliníková vložka neslouží k tomu, abychom to potrubí nějakým způsobem vylepšili. Ta hliníková vložka slouží pouze k tomu, abychom byli schopni to potrubí ohnout a zajišťuje nám poté tvarovou stálost. Není nutné proto při jakémkoliv záhybu používat další tvarovky, další kolena. Potrubí se jednoduše ohne a drží svoji tvarovou stálost. Potrubí Rautitan Flex či Stabil se spojuje takzvaným systémem násobné objímky. Je to systém patentovaný firmou Rehau a jedná se o plně mechanický systém, který se lisuje a spojuje za studena. Po spojení potrubí, jako je například tento T-kus, nedochází ke zúžení průměru potrubí, což vede k tomu, že potrubí se nezanáší a je pořád stále čisté a umožňuje hygienický transport pitné vody. Jedná se o naše čtvrté a poslední téma, je to novinka pro rok 2017. A jedná se o instalační boxy firmy Rehau. Jsou to plně předvyrobené boxy z výrobního závodu, obalené purpěnou, které se hodí k montáži všech baterií a značek dostupných na českém trhu. Obrovskou výhodou je rychlost montáže, která může být až 80% rychlejší. Tento systém, tyto instalační boxy se hodí jak na suchý, tak na mokrý způsob instalace, čili buď na stěnu, anebo po tomítku.